Bráško, založili jsme nový kanál, kde najdeš ty nejlepší momenty z mých streamů. Pokud to bude content líbit, pošli tam suba výšek. Díky. Xeroga Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa. A jak jsem slíbil, dneska se podíváme na stroj Type 57, což je japonská osmičková prémiová hevina, která se nám teďka objevila v shopu. Jde koupit jak separátně, tak v balíčku společně s KPZ. -kem. O tomhle balíčku jsme se bavili ve včerejším hashtag shop, takže se když tak podívejte a koukneme se na ten stroj, do detailů, zahráme si s ním nějaký hry, ať tak nějak víte, jestli se ten stroj vyplatí, a nebo ne. Jak už jsem teda řekl, jedna se o osmičkovou japonskou prémiovou hevinu, dá se koupit buď v tom bundle s tím kpz což není za mě moc výhodný balíček, pokud ten tank chcete, tak bych ho možná radši koupil separátně. Buď 12 tisíce goldů samostatně tank se stáním, anebo 15 tisíc goldů i s legendárkou, která vypadá Hodně zajímavě, je to hodně sik legendárka, mění to v podstatě kompletně vzhled věže toho stroje. a Samozřejmě to není hitbox, jo? Není to hitbox. Uh, ty, prostě ty věci na bocích té věže, které tam přibydou, uh, zapamatujte si, jak ten stroj vypadal, jo? Prostě uh, ty věci na té věži, ty ty turety, co přidává ta legendárka, není to hitbox, samozřejmě. Uh, ale vypadá to velmi zajímavě, uh, radši bych koupil tady ten balíček, ten dražší. A s tím tam, tam jsou i bedničky, tam i legendárka Avatar, je tam to prostě víc poměrce na výkony lepší. Co za tu cenu dostanete? Dostanete a, relativně pomalou hevinu, která má dělo podobných chyméře, nebo já jsem to tak aspoň vnímal, že je to dělo podobných chyméře. A, máte Jelíčko 127 mm, 430 alfa na standardní munici, 380 pak hit, 570 hečko, nabíte dlouho, nabíte přes 13,5 sekundy, nemáte na ní 2000 dpm. -ku. A nic moc přesnost a relativně hodně špatný aim time. Naštěstí, tenhle ten stroj má opět spotřebáky, máte super přesnost, takže tu určitě doporučuji vozit, ať trošku negujete to špatné chování děla a taky máte pytle s pískem. Máte oba pytle s pískem, jste schopni se dostat na skoro 2100 HP, což je na osmičkou Hevinu šíleně moc a je to společně se Škodou T56, myslím si, že most HP osmičková Hevina. Uh, Celkem no, takhle, to dělo já Mám problém s křivými dělama. Nemám rád děla, který netrefují. Nemám rád děla, který nejsou schopny uh, efektivně trefovat a proměňovat rány. Pro mě byl tady ten story kvůli tomu dělu trošičku očistec. Uh, velká výhoda, máte 9 stupňů deprese, to vám krásně uh, dopomáhá k tomu dát a hrát haldown, což je uh, jedna z hlavních jako strategii, který s tím stranem, samozřejmě chcete. Co se pohyblivosti týče, pak se podíváme na armor a pak si dáme nějaký ty naživo zahrané bitvy. 37 dopředu, 15 dozadu. Ta pohyblivost není úplně špatná, ale nemáte moc dobrý odpor terénu, docela trvá, než se na tu maximálku dostanete. Ale mohla by být ta pohyblivost horší. Co se týče armoru, tak ten armor je docela zajímavý, ale v podstatě jenom na věži. Tady leto Zase jo, není to weak spot, Ono to vypadá takhle ze předu, že tam je ploška, ale je to pod brutálním úhlem. Ta věž je velmi tvrdá, jo, ta věž je potom žádná, jsou tady úhly i 800 mm tady svítí, 300, 200, v podstatě se nedostaneme, jo, dostaneme se tady na nějakých 260, 270, ale ta věž je velmi, velmi silná, kopulka je weak spot, kopulka je trefitelná, samozřejmě pokud použijete všech 9 stupňů deprese, tak ta kopulka v podstatě už není vidět a do té věže jste téměř neprůstřelný. Na druhou stranu máte obrovitánskou vanu a fakt úplně obrovskou vanu. Ten vrchní plát je v podstatě autobounce. tam typa prostě nestřílejte. Kam můžete střílet typa, pokud opotkáte třeba nějakou sedmičku sem do průzoru? Ta semka. Když se podíváme na ten tank, na ten vizuální model, tak prostě do toho průzoru. Tam je kolem 100 mm, tam jste schopen probít. Každopádně vrchní plát je takřka autobound pod šíleným úhlem, pod relativně velkým nominálem. E, vana velká, 109 mm, absolutní papír, papír a papír a ta vana je opravdu veliká. Ehm, ta vana je tak velká, že kolikrát máte opravdu problém tu vanu schovat. E, dostával jsem do té vany hrozně rozfarmeno. E, další problém tady toho stroje je, že ta vana je tak jako divně zakřivená, že vy i když píkujete z rohu, tak v podstatě první, co vám nepřítel vidí, tak je část armoru, tady tu plochu, kterou probije i tier 6 třeba. Um, takže opravdu jako je radno si dávat pozor, jak píkujete s tím strojem, ať uh, náhodou třeba neukážete spoza nějaký orhu maličkej kousek tady toho předku, uh, to je pak bohužel autopené a dávat si opravdu velký pozor na ty haldown pozice. Uh, Mně tady ten stroj uh, osobně moc neseděl, um, padl mi z první bedny, uh, byl v bednách, když byl poprvý, já vždycky, když jsou bedny, pokud ten stroj vysloveně extrémně nechci, pokud ten stroj vysloveně extrémně nechci, což uh, type nevil, tak vždycky zkouším um, ten Nejvýhodnější pek bedniček, vždycky tam jsou dvě nebo tři bedničky za 100 až 200 korun, pokud padne z těch pár beden, fajn, když nepadne tank, fajn, koupím ho někde jinde, to KPZ, to jsem prostě musel mít, A takže tady ten stroj mi padl z první bedny a, a asi jsem rád, že jsem za ní nedával víc, protože mám s ním, nemám s ním moc nahráno, ale hodně se mi s ním nedařilo, měl jsem s ním špatný hry, hodně jsem s ním prohrával, tak uvidíme, jestli uh, to prolomíme. Trošku je škoda, že ta legendárka nejde koupit za goldy. A kdyby šla ta legendárka koupit za goldy, tak tu legendárku koupím. A opravdu se mi. Takhle. Já nejsem úplně fanoušek těchto sci-fi legendárek, ale mně se reálně docela nelíbí, to, jak vypadá věž toho stroje. A s tou legendárkou vypadá. Prostě mnohem líp ten tank. Um, úplně stejný případ jako u tady škody T27 škoda T T27 lidice. Já nemám na žádném svém účtu to lidice kamo, bohužel, uh, na žádném účtu nemám lidice kamo, musel bych kvůli jedný kamufláži koupit celý balíček, co bych musel dělat i tady s tím typem, co dělat nebudu, takže se musíme uh, musíme uh, nějak přežít tadyhle Dark Woods kamo. Ještě pár slov k vybavení, uh, Gun uh, Gunramr a Oba sloty na gun handling, improved moduly, mám tady vylepšené HP, ať se dostanu přes těch 2000, toolbox, improved optics, engine accelerator a uh, consumable delivery system. Um, tím, že ten stroj nabíjí dlouho, tak je za mě nevýhodný používat delší trvání super přesnosti, spíše její rychlejší používání. Takže tak. Uh, dáme si nějaký naživo zahraný bitvy, asi to nemusím úplně hrát v rankedech, dáme si normálně public a uvidíme, snad se bude aspoň, aspoň maličko dařit, uh, aspoň pár nějakých dobrých bitev, by bylo vůbec od věci. No, relativně, asi v pohodě mapa, asi v pohodě mapa na topu, Chimera v enemy. Asi pojedu na mid, asi pojedu na mid, uh, pravděpodobně bych mohl taky tamhle doleva. Um, a tím, že mám 9 stupňů deprese, tak uvidíme, jestli tady na bidu nebudu schopný si dát nějakou ránu. Tak tady vidíme tu pohyblivost, ta maximálka není zas tak špatná, ta maximálka není zas tak špatná, ale jako takhle, jo, z toho kopce to jede, asi by to mohlo být víc pomalejší, um, možná beru zpět tu jako ne úplně dobrou maximálku, teďka když ten tank vidím v bitvě, tak ta pohyblivost je dostačující, řekl bych dostačující, Neřekl bych dobrá, řekl bych dostačující. Tak, Vysl jsem ránu, um, to byl hodně velký snapshot, pravděpodobně si příští ránu nějak líp zamířím. Já bych tady docela rád píkl a přesně se bál tohle, no. Jsem tak nějak třeba čekal, že, uh, ten, že ta Isuna bude, teda že ten borcik bude tam ty Isuny. Každopádně, když už jsem dostal ránu, tak tam pošlu ten blind se super přesností, vidíme, že ta rána prošla. Já no, musím si dávat pozor na toho Borsiga, otázka si kempí tamhle nebo tamhle. Nechci být zbytečně agresivní, svítím teďka. To je hrozně mrca s tím a s těma moulama z toho mýho týmu. dostal od něčeho. Je ta je zpětka. Píkne, ale píknul v reverzním side scrapu, takže jsem mu bouncenul. Bylo actually well played od té je zpětky. a adro. Jo, tady nám umírají tanky, co se dá dělat. Tady jednu s ním jednu. 535 roll, samozřejmě jako když si rollnete takovouhle bombu, tak to je hodně příjemný. Ale tohle byl rol o 100 damage, To se vám samozřejmě nebude stávat úplně pořád a úplně často. Chimera nekouká, doměřím si tu ránu 460, jo, ale jako to dělo štípe. Uh, to se musí nechat, že to dělo štípe. Podobně jako u tý že jste schopni uh, opravdu dát pěkné čísla. Kor ty hečka, pokud třeba probějete hečko s vykřičníkem. Podíváme se v garáži, kolik má hečko s vykřičníkem. Já to nevím. Uh, nepamatuju si to číslo, protože to hečko má takovou debilní alfu nějakých 530 nebo 570. A nepamatuju si přesně těch 25% nahoru. A tadyhle se ještě stihnu dát ráno. Šel do té Škodovky. Tenhle bounce jsem asi nepochopil. Protože to bylo do boku tanku. To dá dělat, bohužel jedna rána minus. Je docela hodně unlucky. Ale s trošku štěstí tady budu moct dát hečko tomu Drákulovi za 559. Drákula dohrál a to je konec té bitvy, asi nestínu ani nabít na tu škodovku. Možná jo, 3, 2, 1, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1. A modek za 9, krásný, krásný zakončení bitvy. Tak, docela OK, bitva, 2400 damage, a, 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 a asi tak nějaký průměr s tím strojem. Žádný zázrak, žádná tragédie, 2,5k damage, 1000 assist, a, 6 poškozených enemáků, docela pěkný zárobek. A, takhle se nějak dá hrát Typerino. Uh, 713 hečko uh, vykřičník. To je hodně pěkný. Pokud potkáte nějakého špice nebo prostě v podstatě cokoliv, co jste schopni probít hečkama, máte nabité vykřičník. Je to juicy, je to potom juicy. Samozřejmě se vám to nebude stávat tak často, právě protože to dělo nabíjí hodně dlouho a ne vždycky jste schopný ty hečka proměnit. Ačkoliv ty hečka, pokud se nepletu, nemají úplně špatnou pene. 65 mm pene není úplně špatná, taky by to mohlo být třeba 70-75. A bylo by to třeba zajímavé. By měla je to taková atypická hevina, uh, je málo podobných strojů ve hře, bylo by třeba zajímavý, kdyby uh, nějaká taková hvina měla třeba trošku troš silnější hečka na úkor třeba nějaký jiný munice, nevím, teď mě to teďka napadlo, jako by to byl docela zajímavý koncept, ale těch 65mm určitě stačí na uh, slabý místa nebo zadky tanků šestek, sedmiček, uh, šestek ne, sedmiček, osmiček, tak samozřejmě jak, jak který, že jo, ale pravděpodobně tu horinu bych probil hečkem ze zadu, Fenixe taky, Lightweighta taky, uh, jo, vždycky jste schopen pár heček ve hře dát. Aska, jestli, a uh, jestli se vám to opravdu podaří skutečně, tak, pojedu doleva, do uličky, je se mnou léve, v enemy týmu máme Nějaký heviny, ale měl bych tady tak nějak na halldown asi být schopný to uhrát. Že se zůstanu tady nebo to pušnu dál? Já to pušnu dál. pušnu dál a přemýšlím, jestli to bylo úplně chytrý. Naštěstí nemám nikoho na zádech zatím. Zatím. Tam měl být trek. Tam je bohužel ta horina, to je průser. Já jsem dostal na budku. Těžce Zapnu tu super přesnost, nechci umřít hloupě Ta hory na mě objíždí, ta hory na to hraje Dobře docela Tady jsem bohužel, tady dostanu bídu Dostanu klepec Hrozně obrovský. Pravděpodobně ta hory se na mě najde nějakou ráno. Bylo by hrozně cool, kdyby mě bouncnul nějakým způsobem Bohužel, kam mě probil? Probil mě Probilně mě do věže, pravděpodobně nabil gold a probilně do toho nejslabšího místa na věži, který našel. No, bohužel, jedna relativně dobrá, jedna docela dost špatná hra. Um, realistický scénář tady toho stroje. A se mohl být pasivnější, uh, mohl jsem počkat v tom hulldownu. Já jsem si tak nějak, napadlo mě, že když jsem v té hlavní ulice, proti neviděl nikoho, že třeba jeli ty heviny na, uh, na koleje. Bohužel se tak nestalo a pak si pro mě dojela ta hry. Takže bohužel tady špatný play z mojí strany. A každopádně, minimálně ta první bitva, myslím si, že posloužila docela pěkně jako šouky z tohle tanku. Takže tak, tohle to byl typ 57. Um, pokud máte rádi nějaký. Nebo takhle, pokud jste Heavy hráč, pokud jste Heavy, heavy hráč, nevadí vám. Dlouhý reload, máte rádi vysokou alfu. Uh, a jste trpělivý hráč, troufám si říct, že tady ten stroj je hodně takovej održení HPček do late gameu a pak se snažit tahat. Protože těch HPček máte hodně, máte uh, alfu, máte docela dobrý armor. Uh, máte relativně docela hodně jako predispozic k tomu, abyste byli schopni tahat hry. Tak tady ten tank uh, pravděpodobně bude uh, docela zajímavá koupě pro vás. Uh, už jenom takhle z toho náhledáku prostě ta legendárka. Nevím, kdyby ta věž vypadala takhle bez té legendárky, tak, by, tak bych ten tank možná hrál... Už jen kvůli tomu, že by se mi líbil, mě prostě ne, nelíbí a úplně mi nesedl. Ale neříkám, že to je špatný stroj a určitě uh, některým z vás by mohl sednout. Takže tak, doufám, že se vám tady tohleto video líbilo. Můžete mi do komentářů napsat, jestli třeba máte typa 57, jo? jestli plánujete ji koupit, jestli vám tady to video pomohlo, nebo vám třeba pomohlo se rozhodnout uh, pro koupit tady to stroje. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte palec hore, nezapomeňte odebírat. se zvonečkem, ať vám žádný další výraz z mojí tvorby. Přes, přemýšlím, že tady tu frázi na konci videí přestanu říkat, protože už jsem to řekl za svůj život uh, z, prostě tisíckrát doslova a prostě děkuji vám, že jste koukali, vidíme se u další videí Canoustry. Zatím ahoj.